mesta a jednoducho úradníkom nechce byť, tak radšej podáva demisiu. A váš názor na to? Povedal som mu, že zároveň chápem jeho rozhodnutie a aj ho ľutujem. Ja si myslím, že našlo sa východisko pre pána prezidenta, ako pre jeho osobu neriešiteľnej situácie vybrdnúť, a myslím si, že Slováci majú, ak je pravdivá táto informácia, byť zámienkou, pretože v podstate je nereálne, aby bol zvolený opäť za prezidenta. Takže našiel si ako východisko, únikovú cestičku. Klamal by som, keď som povedal, že ma veľmi prekvapila. Čakal som nejaký podobný krok trochu neskôr od pána prezidenta. Takže ma prekvapuje len ten časový moment. Keď by som sa vžil do postavenia a do pohľadu pána prezidenta, je mi naprosto jasné, že iný krok urobiť nemohol. Ale treba povedať ešte viac. Keď som pred niekoľkými dňami počul názor predsedu českej vlády Klausa, ktorý povedal, že scenár dohody medzi HZDS a ODS sa plní, bolo mi jasné, a ešte viac potom, keď predstúpil pred federálne zhromaženie predseda federálnej vlády, ktorý takisto naznačil, že federálna vláda je tu len dočasne. Keď som vypočul prejav pána predsedu vlády Mečiara na poslednom pléne, bolo jasné, že republika končí, Československá republika sa rozpadá a už sa len naplňajú kroky, na ktorých sa už či niekto presne hodol alebo nie, ale každá strana ich naplňa. Vôbec to nedávam do súvislosti s deklaráciou o zvrchovanosti, pretože pán prezident nám neblahoželal. A myslím, že to jeho blahoželanie bolo úprimné. Abdikácia skôr súvisí s tým, že čakal, keď dostane dôveru federálna vláda, aby nebol porušený ústavný systém a ústavná kontinuita. Tým, že funkcie prezidenta sú zaručené, tak sa v podstate otvára priestor mať rýchlo teraz prezidenta českého. Nie je dosť dobre mysliteľné, aby on ako prezident federácie sa mohol uchádzať aj o post prezidenta Republiky Českej. V období, v ktorom bude pôsobiť ako osoba nezávislá, v podstate otvára priestor pre rokovanie a dohodu politických strán v Čechách. Polarizácia politických síl v Čechách je výrazne iná ako na Slovensku a vzťah je dosť vyrovnaný. Takže tento krok hodnotím ako jeho osobné rozhodnutie. Myslel som, že vydrží ešte na to obdobie, pokiaľ príjmeme ústavy republik, kedy vznikne práve tá diskusia a čo ďalej, pretože dovtedy sme v podstate jednotní. Úctu k Havlovi človekovi máme, i keď ako prezidenta som ho viackrát kritizoval. Myslím, že z politiky neodchádza, že si vyberá oddych, aby potom zasa na českej politickej scéně zohral svoju rolu ďalej. Pro téměř všechny evropské vlády byla dnešní demise Václava Havla velkým překvapením a svědčí o tom jen velmi neurčité a hlavně váhavé první reakce jejich oficiálních představitelů. Výjimkou je rakouský prezident Thomas Klestil, který byl o úmyslu Václava Havla odstoupit z prezidentského úřadu informován na včerejší schůzce v Židlochovicích. Německý ministr zahraničí Klaus Kinkl uvedl dnes odpoledne, že Václav Havel je symbolickou osobností svobody a demokracie a on sám hluboce... ...major při návštěvě Československa. A za sebe a off the record vám řeknu, že nadcházejícího rozpadu vaší země lituju. Není to dobrá zpráva. A lituju i rozhodnutí prezidenta Havla, i když ho 100% chápu. Zdá sa, že Maďarsko, ktoré síce potichu, no s o to väčším záujmom pozorne sleduje politický vývoj v povolebnom Československu, nijako zvlášť neprekvapila správa o úmysle Václava Havla. Spravodajstvo, v ktorom dominuje budapeštianska návšteva tajomníka NATO Manfreda Wörnera, preberajúceho dnes čestný doktorát Vojenskej akadémie, dáva abdikáciu Václava Havla do súvislosti s prijatím deklarácie o zvrchovanosti Slovenska a charakterizuje toto rozhodnutie ako krok, o ktorom sa už dlho šepkalo, no predsa spôsobil senzáciu. O reakciách maďarskej politickej špičky, ktorá je čiastočne na dovolenke a čiastočne na schôdzke stredoeurópskej iniciatívy vo Viedni, zatiaľ agentúry nepriniesli. ...ským prezidentem. Jeho svietový vyhlas začínal již v 70. letech, kdy Václav Havel jako občan protestoval proti všeobecnému útlaku příznačnému pro léta tzv. Normalizace a stal se jedním ze zakladatelů a prvním ze tří mluvčích občanské iniciativy Charta 77. V této době byl třikrát vězněn a ve vězení strávil zhruba 5 let. V listopadu 89 se stává předním představitelem nově vzniklého občanského hnutí.
Za svá literární a dramatická díla a za svůj boj o dodržování lidských práv byl Václav Havel odměněn významnými mezinárodními cenami, například cenou Erasma Rotterdamského, mírovou cenou německého knižního obchodu, cenou Olofa Palmeho, ale i řadou vyznamenání a čestnými doktoráty našich i zahraničních univerzit. U více než 40 letech stanul v čele československého státu muž s mimořádnou domácí i mezinárodní autoritou. Od prvních chvil v prezidentské funkci vytrvale pracuje na tom, aby se Československo vrátilo mezi demokratické země Evropy. Jako přesvědčený federalista se snaží najít a budovat novou, spravedlivou, na rovnoprávnosti obou republik založenou formu federace. Na druhé straně vždy zdůrazňuje, že násilím nelze nikomu společný stát vnucovat a že je věcí občanů, aby se rozhodli, zda ho chtějí či nikoliv. Už první prezidentovi zahraniční cesty ukázali, že jméno Havel se stalo synonymem pro Československo. Vůbec první historická návštěva československého prezidenta ve Spojených státech amerických v únoru 1990 od základu změnila naše vztahy s první velmocí světa. Havel navazuje přátelský vztah s Georgem Bushem a hloubkou myšlenek svého projevu uchvacuje americký kongres. Amerika připraví českému intelektuálovi ovace v katedrále svatého Jana v New Yorku, zároveň jako oslavu vítězství sametové revoluce. I jednání s představiteli další světové velmoci Sovětským svazem o týden později v Moskvě neprobíhá v duchu gubernátorů a podřízených, ale jako rovnocenných partnerů. Václav Havel podepisuje s Michailem Gorbačovem deklaraci o nových vztazích mezi ČSFR a Sovětským svazem. Pozitivní výsledky v rozvoji vzájemných vztahů přinášejí i další prezidentovy cesty do Francie, Velké Británie a Izraele. Václav Havel intenzivně pracuje i doma. V mnoha cestách po Československu navštěvuje ty nejproblematičtější oblasti. Ekologicky těžce zkoušené okresy severních a západních Čech. Zdevastované vesnice východního Slovenska a zničené historické památky. Vždy se snahou dopátrat se příčin a spolu s odborníky najít přijatelná řešení. 15. března 1990 vítá na Pražském hradě německého prezidenta Richarda von Weizsäckera, aby v tento pohnutý den naší historie mohli začít psát novou kapitolu česko-německých vztahů. S plzeňskými občany se připomíná 45. výročí osvobození západních Čech americkými vojáky. Z Pražany poté na Pražském hradě v Lidové veselici poprvé oslavuje Den vítězství. O nové architektuře Evropy hovoří před poslanci parlamentního shromáždění Rady Evropy. Československo získává statut hosta, aby později bylo přijato za plnoprávného člena této významné evropské instituce. První svobodné volby v červnu 1990 uzavírají i první volební období Václava Havla. 5. července 1990 je znovu poslanci federálního shromáždění zvolen československým prezidentem. Intenzivně pokračuje ve svém úsilí o evropskou integritu. Společně s maďarským a polským prezidentem zakládají tzv. Vyšegrádskou trojku, která se stává důležitým partnerem pro probíhající jednání o asociačních dohodách s Evropským společenstvím. Na témže základě probíhá jednání o spolupráci se Severoatlantickou aliancí. Výsledkem je vznik Severoatlantické rady pro spolupráci, kde se poprvé schází představitelé NATO a bývalé Varšavské smlouvy. Při návštěvě Itálie přebírá prestižní Malapartovu literární cenu a v zápětí ho přijímá hlava římskokatolické církve papež Jan Pavel II., který oceňuje Havlův přínos k vítězství demokracie v Československu a jeho úsilí o návrat Československa do Evropy. Prezidentova snaha urychlit ekonomickou transformaci Československa je patrna při jeho druhé návštěvě Spojených států amerických, kde probíhá řada ekonomických jednání, ale zejména při návštěvě Japonska a Korejské republiky, kde motem jednání je zejména příliv japonských a korejských investic do Československa. Snad nejtěžší úkol čekal prezidenta Václava Havla po volbách v červnu letošního roku, kdy bylo jasné, že se blíží rozhodnutí o budoucnosti společného státu Čechů a Slováků. Ve středu minulého týdne odjíždí stejně jako dalších 50 hlav států KBSE na druhý helsinský summit. Cílem jeho cesty je především trpělivě vysvětlovat a ujišťovat okolní svět, že Československo se nestane dalším válečným ohniskem na mapě Evropy. Jakoby se určité části Evropy a Asie probraly z mnohaleté narkózy a začaly žít nedotčeny vývojem demokratického světa, tím, čím žili kdysi, přičemž se vracejí nejen do dob před vítězstvím komunismu, ale mnohdy daleko hlouběji do minulosti.
náhlý výbuch svobody netrhá tedy jen svěrací kazajku, kterou ušil komunismus, ale protrhává výhled do staleté a vesměs nelehké historie národů. Národy si vzpomínají na své někdejší krále a císaře, na své dávné státní útvary a jejich někdejší hranice, uvědomují si svou permanentně potlačovanou národní identitu a uvědomují si rovněž, kdo ji kdy potlačil. Taková situace je pochopitelně živnou půdou pro nacionální fanatismus, xenofobii, nesnášenlivost i pro demagogy, autoritáře a populisty všeho druhu, k nimž se lidé, zasažení hlubokým pocitem nejistoty, snadno upínají jako ke své spáse. Zastupují zde zemi, kterou mnozí donedávna vnímali s ohledem na její demokratické i hospodářské tradice jako jeden z možných stabilizačních bodů ve střední Evropě. I tato země dnes prožívá hlubokou krizi své státnosti. Stojíme před otázkou, zda její dosavadní státnost, s kterou se identifikovalo několik generací Čechů i Slováků, není dynamikou historie už překonána. Mezi mnoha jinými se v Helsinkách schází s Georgem Bushem, který mu vyjadřuje důvěru svou i amerického lidu. Všichni, s nimiž se Václav Havel v Helsinkách sešel, vyjádřili lítost nad současným vývojem v Československu. Jedním dechem však vyjadřovali své přání setkávat se s Václavem Havlem co by významnou evropskou politickou osobností i v budoucnu. Při jakých příležitostech se tak stane, je otázkou dalšího vývoje. Téměř jisté však je, že Václav Havel je posledním československým prezidentem v historii. Mám svůj plán, odpověděl Václav Havel ve svých posledních hovorech z Lán na otázku, zdali bude v dalších kolech kandidovat na funkci československého prezidenta. Svým dnešním rozhodnutím odejít z Pražského hradu dal jasně najevo, že nešlo jen o řečnický bonmot, ale o jednoznačné rozhodnutí přijmout realitu československého vývoje po letošních parlamentních volbách. Václav Havel byl od prvních kompetenčních sporů v roce 90 označován za nejvýznamnější integrační osobnost, která svým vlivem a všeobecnou autoritou dávala záruku kontinuity československé státnosti. Zdálo se, že prezident sám nestratil víru v tuto státnost ani během stále se vyhrocujících vztahů mezi českou a slovenskou politickou reprezentací. Vždy však přitom zdůrazňoval právo občanů na vlastní rozhodnutí v rámci zákonů a ústavy společného státu. Během dlouhých a nikam nevedoucích státoprávních jednání, kdy pojem federace získával na Slovensku pejorativní nádech, ztrácel Václav Havel jako její nejvyšší představitel oblibu u slovenských občanů. Ti se posléze vyslovili jasně. V zájmu národně emancipačních snah dali ve volbách svůj mandát stranám, které se odporem vůči prezidentu Havlovi nějak neskrývaly. Parlamentní volby byly tedy předělem, který i pro Václava Havla znamenal změnu priorit. V sázce začalo být víc než zodpovědnost za pokračování Masarykovské republiky. Propastný rozdíl mezi volebními programy většinových stran v Čechách a na Slovensku fakticky znemožnil jakýkoliv pokus odhodu. Lpění na společném státě za každou cenu by naopak mohlo vyhrotit polarizaci veřejného mínění a původně politický spor by se tak mohl stát sporem skutečně národnostním. Václav Havel na tento vývoj reagoval slovy: v dobrý smysl našeho společného státu věřím. Není to pro mne však hodnota nejvyšší, protože žádný stát není pro mne hodnotou nejvyšší. To je pro mne člověk a lidské společenství. A těm jsem připraven sloužit vždy. Prezident Havel tedy o své roli realisticky uvažoval už v době jednání mezi ODS a HZDS. Nový směr politického režimu na Slovensku přitom nedával naději na jakýkoliv kompromis v otázkách státoprávních ani v dalších oblastech, jako je ekonomika, zahraniční politika nebo obrana. Po neúspěšné kandidatuře na úřad prezidenta ČSFR pro další volební období bylo jasné, že kandidovat v dalším kole by pro Václava Havla bylo nepřijatelné. K tomu přičtěme včerejší hlasy dané Miroslavu Sládkovi při volbě prezidenta, které víc než čím jiným měly být urážkou vmetenou Havlovi do tváře. Dnešní přijetí deklarace svrchovanosti Slovenska navíc fakticky posunulo československou státnost do minulosti. Ve svém abdikačním vystoupení řekl Václav Havel, že ztrátu důvěry u slovenské politické reprezentace nechápe jen jako výraz nechuti k jeho osobě, ale i jako projev nesouhlasu s hodnotami, které zastává. Tyto hodnoty byly pro Václava Havla v celém jeho životě rozhodující. Uměl jim obětovat víc, než je prezidentský úřad. První krok Havlova plánu za jejich zachování byl tedy učiněn. Je republikou, je štátotvorným subjektom, který dnes ústavným způsobem
rešpektuje doterajší stav a súčasne oznamuje, že vytvorí novú kvalitu. Doterajší vývoj súčasne znamená, že Ústava federácie pôsobí na Slovensku dovtedy, kým nestratí svoju účinnosť, a to je dňom nadobudnutia účinnosti Ústavy Slovenskej republiky, kedy sa ústavné pomery na Slovensku spravujú Ústavou Republiky Slovenskej. Zvrchovanosť Slovenska sa môže plne uskutočniť iba členstvom v európskych integračných zoskupeniach. Mimo nich bude Slovensko iba chudobným a izolovaným ostrovom. Do nich sa dostaneme konštruktívnou a stabilnou politikou, nie jednorazovými vyhláseniami. Ako poslanci Slovenského snemu sa budeme usilovať, aby bol tento politický dokument čo najrýchlejšie zakotvený v právnom postavení Slovenska ako suverénneho a nezávislého štátu. Pri hlasovaní sme neboli jednotní, čo nie je nič neobvyklé. Deklarovali sme sa podľa strán, stranické trička previazali viacej. Požiadali nás, poslanci za KDH, aby sme im zabezpečovali policajnú ochranu. Prosím vás, zachovajte sa kultúrne, nechajte ich odísť v pokoji, odchádzajú do minulosti. Marca minulého roku zorganizovala Slovenská národná strana jeden z prvých mítingov na podporu deklarácie o štátnej suverenite a zvrchovanosti. Definitívne sa tým odštartoval proces, v ktorom silneli hlasy za deklarovanie zvrchovanosti. Téma sa prenášala na pôdu Slovenskej národnej rady, kde nachádzala postupne podporu aj u tej časti opozičných poslancov, ktorí sa zoskupili do Hnutia za demokratické Slovensko. Tí prešli na pozície konfederatívneho usporiadania, ktoré si začala osvojovať aj časť poslancov kresťansko-demokratického hnutia. Vnútorné pnutie napriek vonkajšej prezentácii jednoty nenechávalo nikoho na pochybách, že rozštiepenie tohto kresťanského celku je iba otázkou času. 13. septembra minulého roku vznikla iniciatíva za zvrchované Slovensko, ktorá mala síce nadstranický charakter, ale sledovala politické ciele. Ústavným a demokratickým spôsobom dosiahnuť zvrchovanosť Slovenska a prijať Ústavu Slovenskej republiky na pôde Slovenskej národnej rady. Stále slabnúca koalícia vždy našla pri nastolení tejto otázky parlamentný spôsob, ako ju odložiť či prinajmenšom oddialiť. Z pohľadu retrospektívy je zrejmé, že si uvedomovala naštartovanie procesu rozkladania spoločného štátu, ktorý by síce mohol začať iba politickou deklaráciou, ale už by sa asi iba ťažko zastavil. Ku koncu volebného obdobia však už nebola politická vôľa prijať deklaráciu, pretože si všetci uvedomovali, že po voľbách bude politická situácia na takéto prijatie oveľa priaznivejšia. Dnešný deň završil vyše ročné intenzívne úsilie o dosiahnutie zvrchovanosti. Je trochu paradoxné, že hlavnou politickou silou pri ňom nebola Slovenská národná strana, ktorá ho podnietila, ale časť bývalej federálne orientovanej verejnosti proti násiliu. Bol to akt dôstojný. Predovšetkým preto, že bol zasadený do celkom iných politických pomerov ako pred parlamentnými voľbami. Nikoho neprekvapil, celá spoločnosť bola na neho pripravená. Z tohto pohľadu bolo dobré, že sa odložil až do tohto obdobia. Do obdobia, v ktorom si časť bývalej koalície mohla zachovať svoje postoje spred parlamentných volieb, nemohla však umelo zabrzdiť proces, ktorý sa rozbehol a ktorý, ako ukázali voľby, je v súlade s väčšinovým názorom obyvateľov Slovenska. Slovensko si vyhlásilo svoju zvrchovanosť. Nik nepochybuje o jeho legitimite. Pripravila sa na neho česká verejnosť, nebudú sa viesť kontroverzné výmeny názorov na televíznej obrazovke, pripravila sa Európa. Bez akýchkoľvek zábran či napätia doma aj v zahraničí začal sa konštituovať nový národný subjekt, ktorý má za cieľ dosiahnuť medzinárodne právnu subjektivitu. Všetci zdôraznili, že nechcú prerušiť vybudované vzťahy so susednými aj vzdialenými krajinami. Naopak, rozvíjať ich, ale na inej úrovni. Legislatívne, vnútropolitické aj medzinárodné okolnosti týmto snahám nekladú vážnejšie prekážky. Ako sa súčasná politická garnitúra zmocní rozvíjania týchto všeobecne priaznivých okolností, to už bude závisieť od nej. A ako sa čoskoro ukazuje, iba skutočne od nej. A to je zodpovednosť, pred ktorou nemožno uísť, alebo sa pred ňou skryť,
Tu treba celkom otvorene zobrať na seba pred tvárou očakávajúcej, vďačnej, ale aj nevďačnej. Komentářu. Očividná je zejména nepřítomnosť britských názorů na bratislavskou deklaraci. Pokud jde o Václava Havla, v dnešním vydání deníku Guardian o něm vyšla stať středoevropského specialisty listu Michaela Simonse. Simons věcně rozebírá období Havlova prezidentství a sarkasticky se zmiňuje o tom, že kromě slovenských nacionalistů mají na Havla negativní názor také kubánští komunisté. Jejich oficiální orgán Granma ho totiž označil za, cituji, odmítnutou a ignorovanou přechodnou figurku. Na rozdíl od kubánského komunistického orgánu Michael Simons v dnešním Guardianu soudí, že Havel se vrátí, ale asi do menšího prezidentského křesla. V súvislosti s udalosťami medzi Prahou a Bratislavou nehrozí Európe nová vojna. Tak začínal jeden z niekoľkých desiatok komentárov v nemeckých masmédiách za uplynulých 24 hodín. Kým analýz, reportáží a komentárov je veľa, reakcií politických osobností naopak minimum. Včerajšie rozhodnutie SNR sa v Nemecku všeobecne označuje za akt politický, nie však ústavný, ktorý by znamenal vznik nového suverénneho štátu. No roztrhnutá československá zástava alebo mapa rozdelenej republiky, objavujúca sa už pravidelne za moderátormi, naznačuje, podobne ako myšlienky v komentároch, že federácia v starej podobe nevydrží. Napriek tomu nemeckí komentátori uvádzajú, že dvere k rokovaniam o novej forme spolužitia Čechov a Slovákov sú stále pootvorené. Dnešný poľský denník Žičie Varšavy v komentári na titulnej strane píše o včerajších udalostiach u nás okrem iného. Je to rozhodné a jednoznačné vyslovenie sa federálneho prezidenta proti koncepciám akéhosi kompromisu vo forme bližšie nedefinovaného zväzku dvoch štátov. Takéto koncepcie boli propagované slovenskými vodcami. Skutočnosť sa ale nedá oklamať. A to sa hodí na Havlovo gesto. A je to určite pravda. Lenže hľadiac na udalosti posledných týždňov v Prahe a Bratislave, natíska sa neodvratné porovnanie s partiou pokera. Len či sa neukáže, že túto partiu vlastne všetci prehrali. Uzaviera dnešné Žičie Varšavy. V každodennom živote sa stále znovu potvrdzuje, že rodičia majú voči svojim deťom často väčšie nároky a očakávania, než sú tieto schopné splniť. Zrejme to platí aj v politike a hospodárstve a ak to aplikujeme na krátku, no intenzívnu minulosť Vyšehradskej trojky, potvrdzujú sa počiatočné rozpaky z jej zrodu aj pri pohľade na hodnotenie povolebného vývoja a perspektív Československa. Namiesto toho, aby ako to bolo dohodnuté na jar v Budapešti, vznikla od 1. júla tohto roku zóna voľného obchodu medzi Poľskom, Maďarskom a ČSFR, sústreďuje sa pozornosť ekonómov a diplomatov na prípadnú ďalšiu existenciu či transformáciu trojky. Ako dala Budapešť nedávno najavo, vyšehradskú spoluprácu obohatenú o Bratislavu si predstaviť dokáže, no bez Prahy údajne nie. V tomto svetle sa dajú očakávať aj reakcie vedúcich maďarských politikov na najnovší vývoj u nás. Dnes a zajtra sú však stále na viedení.